Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na román Ray Bradburyho z roku 1953, který se jmenuje 451 stupňů Fahrenheita. Já jsem tohle video sliboval už asi půl roku, ale tak to konečně teďka dělám. Ale posunul jsem to až teda na období po maturitách, protože jsem měl za to, že tahle knížka není úplně tak známá, aby se objevovala v maturitních seznamech, ale je mi jasné, že mi zase do komentářů napíšete, že vy jste to v maturitním seznamu měli. Ale se to těžko vybírá ty knížky, protože jak každá škola si může sestavit ten seznam podle sebe, tak potom se tam může objevit prakticky cokoliv, no. Ale nevadí. A samozřejmě jako každý správný youtuber musím začít omluvou, že tohle video vyjde se zpožděním, ale klasická situace ve škole, kde se nám blíží konec semestru, takže všichni studenti odevzdávají své semestrální zápočtové práce 2 hodiny před deadlinem a zároveň ode mě očekávají, že já jim to přes víkend všechno opravím, takže se fakt blbě hledá čas, no. A s tím souvisí i další omluva, totiž, že jsem se vůbec nestihl udělat žádné přípravy nebo poznámky, takže určitě řeknu spoustu nesmyslů, opravte mě v komentářích, určitě zapomenu říct něco důležitého, daného tě na obrazovku, a tak dál, a tak dál. A taky tam bude hodně střihů, protože se mi stane, že nebudu vědět, o čem mám zrovna mluvit a budu se přemýšlet a tak dál. Takže omluv už bylo celá minuta. Takže co k tomu říct? Takže jak jsem říkal, román 451 stupňů Fahrenheita je z roku 1953. Jestli se nepletu, možná se pletu už v první informaci. A přestože ta kniha nezískala žádná jako významnější ocenění, jako dostala spoustu ocenění, ale třeba nemá Nobelovku nebo Pulitzerovu cenu, tak přesto tato kniha se stala naprosto jako nepostradatelnou součástí přinejmenším americké kultury. Jo? Opět to je jedna z knížek, kterou aspoň v Americe nebo v anglicky mluvících zemích takhle zná skoro každý a spolu s Orwellovým 1984 je to pokládané za takový základ toho žánru antiutopie. No. A jo, vznikly samozřejmě filmové adaptace, divadelní adaptace, vznikly i vlastně rozhlasové hry, počítačové hry vznikly podle téhle knížky. A prostě platí, že tahle knížka v Americe má tradici velkou, všichni znají. A já to dneska opět se pokusím pojmout to video trošku obšírněji. No a začnu teda dějem klasicky, který je tady docela zajímavý. Takže ta kniha se odehrává v nějaké nespecifikované budoucnosti. Samozřejmě z našeho pohledu už by to byla minulost, nějaká asi 80. léta, nebo já nevím co, to je jedno, prostě dystopická budoucnost. A později si povíme o tom, jak ten celý fikční svět funguje, ale můžeme si to vlastně ukázat prostřednictvím toho děje. Protože protagonista se jmenuje Guy Montag a on pracuje jako požárník, nebo hasič, nevím, jak se to překládá do češtiny. Požárník je lepší slovo, protože tam by potom nevyzněla ta slovní hříčka. No ale požárníci v tom budoucím světě, oni už nemají na starosti hašení požáru, protože už domy jsou vyráběné z nehořlavého materiálu. A to jejich řemeslo se trošku proměnilo, protože oni v ději té knížky naopak požáry zakládají. Konkrétně pálí lidem knihovny a knihy, případně i celé domy. No a to je proto, že v té společnosti, ve které se Fahrenheit odehrává, tak jsou knihy zakázané. No. A tohle přesně je teda práce, kterou dělá ten Montag, ten protagonista. On je požárník, takže se živí tím, že ničí knihy. Já opět, tohle jsem chtěl říct už předtím, že vlastně 451 stupňů Fahrenheita, jako ty myšlenky z té knížky, kromě některé ty motivy se opakují ve spoustě jiných později napsaných dystopií. Jo, teďka z hlavy třeba, co mě napadá, film Equilibrium, tam je hrozně moc motivů společných s Fahrenheitem. A vlastně třeba i v Hunger Games, jo, tak ten motiv té reality show, při které umírají lidi, to taky je nejspíš inspirované u Bradburyho. No ale každopádně teda tak ten Montag, ten tu práci svoji jako má rád, ale jednoho dne se k ním přistěhuje nová sousedka, mladá holka, nevím jestli 17-letá, jménem Clarice. A ona je taková jiná, protože tu společnost toho světa tvoří většinou lidi, kteří jsou úplně emočně ploší a uspěchaní a závislí na prášcích na spaní a na nějaké té levné zábavě, že všude mají ty televize a rádio neustále vysílá. No a ty lidi vlastně už jsou tak jako naprosto zdegenerovaný tím,
že jenom konzumují tu pokleslou zábavu a nevěnují se ničemu ušlechtilejšímu. No ale do tohohle světa vtrhne Montágovi ta nová sousedka Clarice a ona je taková svobodomyslná a přemýšlivá, takže je samozřejmě svým okolím pokládaná za podivínku a ona s tím Montágem si povídá a trošku ho jako nahlodá. No a pak následuje sled několika událostí, které zásadně převrátí jak Montágův život, tak i jeho způsob myšlení. Jednak to, že jeho manželka se předávkuje vlastně prášky na spaní, ale přežije to, vypumpují žaludek. Jednak to, že ta Clarice vlastně zemře, ona jí srazí auto. Jak jsem říkal, ta rychle jedoucí auta jsou v té hektické době Fahrenheita jako nedílnou součástí toho světa. A jednak, když je v práci jednoho dne, tak nějaká stará paní, které teda přijdou vypálit tu knihovnu, tak ona, než aby se nechala vzít ty knížky, tak dá přednost tomu, že schoří i se svými knihami. A tohle všechno tím Montágem trošku otřese a začne uvažovat o tom, jestli teda je to v pořádku, ten svět, ve kterém žije. A začne hordit, začne si seslit knížky, no, které jakoby krade, když se ostatní požárníci nedívají. No a jednoho dne pak teda onemocní, přijde za ním jeho šéf, jak on se jmenuje, to tam je důležité, Beatty si to má číst, myslím. Ne, Beatty, jo. Já bych to četl Beatty, protože se to píše jako B-E-A-T-T-Y, ale koukal jsem se na nějaké video jako anglicky mluvené a tam to vysloval jako Beatty. No to je jedno. A tak ten ho přijde navštívit domu nemocného Montága a vlastně mají spolu velice zajímavou konverzaci, kde mu ten jeho šéf vlastně vysvětlí některé důvody toho, proč ty knížky vlastně skončily tak, že je pálíme, že jsou zakázané. Ale k tomu se nebudu vracet, teda k tomu se naopak později vrátím, takže teďka to nebudu dál rozebírat. No a Beatty zjistí teda, že Monták má doma nějaké knížky a na odchodu ho varuje, že jako pokud se přijde na to, že požárník vzal nějakou knížku, tak má 24 hodin na to, aby se jí zbavil. Jinak si pro něj přijdou ostatní požárníci i s mechanickým uhařem, s psem robotickým a ty knížky mu spálí sami. No a tak se Monták rozhodne teda, že tomu dá šanci a že za těch 24 hodin se pokusí přečíst ty knihy, aby zjistil, jestli ty knihy jsou fakt takový nesmysl, jak se říká, anebo jestli třeba v nich najde nějaké moudro. No ale nejdřív poprosí manželku o pomoc, jenže ta jeho manželka, Mildred se myslím jmenuje, ta už je úplně vlastně vygumovaný člověk, ta už jenom žije tou svou stěnou plnou televizí a těmi svými reality show a už vůbec není schopná nějakého přemýšlení a připadá jí úplně směšná ta představa, že by měli číst knihy. A tak si Monták vzpomene, že se kdysi někde v parku setkal s bývalým učitelem angličtiny, nebo teda jako literatury, Faber se to bude číst, že je to anglická knížka. No tak se ho vydá navštívit a ten Faber ho velice neochotně, ale nakonec ho jako trošku zasvětí do toho tajemství literatury a začnou spolu přádat takové nějaké plány, že by mohli rozjet něco jako samizdat a tak podobně. To tam potom už vlastně není zas tak podstatné pro ten děj. No ale když se Monták vrátí domů, tak a později odejde už zdravý na tu požární stanici, tak najednou tam začne houkat poplach, že požárníci teda jsou přivolaní k nějakému požáru v uvozovkách, totiž, že se objevila nějaká nová knihovna a zjistí, že vlastně se jedná o samotný Montágův dům, protože jeho manželka ho práskla, že má doma knížky. No a tak ten Beatty přikáže Montágovi, aby tím plamenometem zničil vlastní dům, což on teda udělá poslušně, ale potom ho dál ještě provokuje ten jeho šéf a pak ve velice dramatické scéně Monták vlastně tím plamenometem zabije toho svého šéfa a omráčí své kolegy a podaří se mu, přestože utrpí zranění, zlikvidovat i toho robotického psa. A nakonec teda se mu podaří utéct, ten Faber mu poradí, aby utekl na venkov a vyhledal tam nějakou skupinu takových literárních teroristů. Lidí, kteří jsou vlastně v exilu z toho města nějakého bezejmeného a vlastně snaží se uchovat to tajemství knížek, že si je pamatují z paměti. A Monták teda se vydá na útěk, za ním se žene další ten mechanický ohař, robotický pes, ale Montágovi se podaří utéct, že korytem řeky, myslím, jak všichni víte, tak psi, dokonce ani mechaničtí vás ve vodě nevystupují.
Tady ještě teda bych měl zmínit, že vlastně ty televize všechny, oni to vysílají v přímém přenosu, ten lov na toho Montaga. Když zjistí, že se mu podařilo uprchnout, tak aby nesklamali své publikum, tak nechají zabít nějakého úplně nevinného člověka, že aby tam bylo nějaké to finále té honičky. No a nakonec teda se setká Montag s tou skupinou těch literátů, exulantů a zároveň v tu chvíli nějaký začíná vlastně válka a letadla zničí to město, ve kterém se Fahrenheit odehrává a na konci se Montag se svými novými přáteli vydávají k tomu městu s tím, že chtějí najít přeživší a pomocí těch informací, které mají z knih, chtějí vybudovat nějakou novou společnost. No, takže ten děj není kdo ví jak komplikovaný, ale zároveň docela akční. Hádám, že proto vznikly i filmy a adaptace. Nevím, film jsem neviděl, asi to může být docela zajímavé. Každopádně klasicky tohle by mělo být hlavně o interpretaci tohle videa. A opět nabízí se jich několik. A mimochodem sám Bradbury podal několik různých interpretací, on je měnil. Možná někdy se dočtete, nebo vám možná někdo bude tvrdit, že Fahrenheit je v první řadě jakoby kritika totalitních režimů, jo, které že pálí ty knihy. Ať už to dělal Stalin, nebo Hitler, nebo po nich Mao, nebo ještě dlouho před nimi Inkvizice, že, nebo Jezoviti. No a to tam jako asi, tohle byste si možná obhájili tu myšlenku, že to je prostě kritika cenzury v totalitních režimech. Stejně tak třeba můžete to obhájit i tím, že vlastně ta společnost, tam ten zákaz knih má ten vliv, že všichni lidi jsou vlastně na stejné úrovni. Totiž, že jsou všichni úplně stejně vygumovaní. A stejně tak byste mohli argumentovat, že to je jako paralela k těm pokusům o vybudování komunismu, kde to vždycky dopadlo tak, že všichni na tom byli stejně, ano, totiž nikdo neměl nic, všichni měli a byli hladomory a tak dál. Jo, takže pokud umíte argumentovat, tak si tuhle interpretaci obhájíte. A co je mimochodem zajímavé, vlastně původně to Bradbury, ještě v těch 50. letech, on to vysvětloval tak, že to je naopak vlastně mířené jako útok na McCarthyismus. To byla situace v Americe v 50. letech, kdy panoval vlastně skoro až paranoický strach z bolševika, z komunistů a Bradbury říkal, že se bál toho, aby dokonce v Americe se nezačaly pálit knihy. Takže paradoxně ta kniha původně byla namířená vlastně proti kritikům komunismu. Ale později Bradbury tuhle interpretaci sám změnil a já s tuhle interpretací taky nesouhlasím. Protože ta společnost, ve které se Fahrenheit odehrává, ta se nedostala do té situace, ve které je, kvůli nějakým zásahům z vrchu. Tam to není tak, že lidi by chtěli číst, ale nějaká zlá totalitní vláda by jim ty knihy vzala. Ta společnost se dostala do toho katastrofického stavu, ve kterém je, sama kvůli sobě. Kvůli vlastní hlouposti a lenosti a neochotě se vzdělávat. A takže teda další, podle mě lepší, nebo asi lepší řeknu, interpretace Fahrenheita je prostě kritika společnosti, která je negramotná, řečeno v nadsázce, která úplně přestala číst klasickou nebo nějakou pokročilejší literaturu a už se jenom věnuje nějaké pokleslé zábavě a tak. Jo, protože, abych to vysvětlil, my vlastně zjišťujeme z té knížky, ať už z toho rozhovoru mezi Montagem a jeho šéfem, že my nevím úplně přesně, jak k tomu došlo, ale jsou tam v podstatě dané dva důvody. A první je ten, že společnost zkrátka přestala mít o knihy zájem. No a ta společnost o knihy přestala mít zájem z toho důvodu, že byly moc komplikované a nechtělo se jim to číst a bylo jim z toho smutno, případně byli nervózní z toho, že tomu nerozuměli a připadali si pak hloupí a méněcení. A tak radši se začali věnovat té televizi a tomu rádiu a tenkrát samozřejmě ještě Bradbury nevěděl, co přijde později, že internet a další věci. No a druhý důvod, proč byly knihy zakázané, je to, že proti ním neustále protestovaly nějaké minority, které si cítily uražené obsahem těch knih. A Bradbury tam uvádí spíš v žertu, myslím, milovníky psů a koček. No, ale tak to samozřejmě není myšlené. A Bradbury nikdy nebyl specifický. On nikdy jako ani později, když se k té knize vyjadřoval, tak nezmínil žádnou konkrétní minoritu. A on je to jedno, protože tyhle skupiny se neustále střídají. Takže podle mě v čem je hlavní poselství Fahrenheita? Jednak je to zkrátka kritika
té společnosti, která zkrátka přežívá jenom na tupé a primitivní zábavě. A pokud o Orwellovi se říká, že to byl vizionář, tak kam se hrabe na Bradburyho, jo? Protože podívejte se, v jakém postavení je jako dneska klasická literatura. Samozřejmě já vím, že tenhle kanál, a zvlášť po maturitách, sledují lidi, kterým nemá cenu tohle říkat, že? Protože vy očividně čtete i klasickou literaturu, ale jako naprostá většina dnešní společnosti prostě přežívá jako na těch věcech, které už jsem zmiňoval, jako je prostě ta zábava typu Ordinace v růžové zahradě a prostě já nevím, i pokud někdo čte knihy, tak jsou to komiksy nebo nějaké prostě, že takové ty hloupé, lacené konzumní knížky, které čtete jenom prostě kvůli příběhu a no, není to úplně dobrý s naší společností. A to jako v posledních letech především opět velký posun naší reálné společnosti směrem k Bradburyho dystopii představil nástup těch reality show. No, na zpočátku to bylo celkem jako, myslím, zajímavá zábava. Já ještě jako dítě si pamatuju, když to dorazilo do České republiky. A nejdřív to bylo jako docela fajn, že? To bylo ten survival, to, kdo přežije a superstar a tyhle věci. A tam ty lidi aspoň museli jako něco dokázat, že jo? Museli umět zpívat a nebo v tom, kdo přežije, tak tam, že jo, museli si umět obstarat, že jo, jídlo někde v pralese a dělat nějaké fyzicky náročné věci, ale pak se ta reality show TV překlopila v ty pořady, jako byl Velký bratr a Vyvolení, kde prostě ta zábava spočívala v tom, že ti producenti dali do jednoho domu nějakých 16 individuí, pokud možno co nejhloupějších, aby byste si připravili jako chytří lidi a abyste pak sledovali, jak se tam ty lidi strapňují a tohle byla jako náplň televizního prime timeu a myslím, že od té doby to je docela do háje, no. A i když se vezmu naší generaci, která už přece jenom se z televize přesunula spíš na internet, tak jako přece jenom na tom YouTube, co má největší sledovanost, jo. A neříkám, že nejsou užitečné kanály. Zůstanu v Čechách, máme spoustu lidí, co dělá BookTube, že jo, co dělá pořady o knížkách, to je super. Máme spoustu lidí i sledovaných, jako je Kovy, který se aspoň vyjadřuje k politice nějak zajímavě, nebo Martin Rota, který taky řeší dost důležitá témata. Ale přece jenom jako největší sledovanost mají většinou kanály jako s velice hloupým obsahem. Jako je to docela tragédie, no, myslím. A nevím, kam tohle bude směřovat. Ale zase nechci být úplně pesimista, protože takhle to bylo vždycky, že se nadávalo na tu novou generaci, jak konzumuje nekvalitní zábavu. A tohle už tady je 2000 let, takže možná jenom to vidím zbytečně černě. No. No a druhý důležitý problém, který se týká vlastně zákazu knih, byly ty minority, jak jsem zmiňoval. A tady opět to vidíme teďka v přímém přenosu. To je totiž to, čemu se říká to v angličtině PC culture, jako kultura politické korektnosti. Kde my jsme teďka v tom stavu, že prostě v naší společnosti si nemůžeme dovolit pojmenovat problémy různých menšin vlastně pravým jménem, protože pak jako hrozí, že nějakou tu menšinu urazíme a menšiny jsou naprosto nedotknutelné. A jako samozřejmě tohle má svůj důvod. Jo, my prostě není dobrá věc veřejně vystupovat, a hlavně bezdůvodně veřejně vystupovat proti menšinám, ale my na druhou stranu, pokud zkrátka mlčíme, nebo jsme nuceni mlčet o problémech, které některé menšiny mají nebo je způsobují, tak tím jenom prostě ještě podrýváme, nebo tak tím ještě vlastně podněcujeme nedůvěru společnosti vůči těm menšinám. Jo, ale potom jsme zkrátka ve stavu, abych zůstal u literatury, kdy já nevím, kdy radikálním feministkám vadí, že Shakespeareovi není dost ženských postav a radikálním černošským aktivistům vadí, já nevím, co jim to vadí, Huckleberry Finn a Tom Sawyer, a romským aktivistům vadí Kocour Mikeš a muslimským aktivistům vadí úplně všechno a křesťanský aktivisti chtěli zakázat muzikál Jesus Christ Superstar a to jistě vybukte ticho, vám vadilo, že po vás u maturit chtějí vědět, kdo byl Judáš Iškariotský. No a tohle je podle mě docela zásadní taky problém dnešní společnosti a opět problém, který Bradbury předpovídal. A jak jsem teda zmiňoval před maturitama, že bych se chtěl podívat i trošku do současné filozofie, nebo ne přímo filozofie, na intelektuální scénu současnou, tak dneska s tím můžu aspoň maličko na povrchu začít a podívat se na dvě jména, totiž Steven Pinker a Jordan Peterson.
Mně to krásně vyšlo ten Fahrenheit, protože tam se přesně řeší ta témata, které řeší i ta současná intelektuální společnost. A začal bych asi u Stevena Pinkera, který, nevím, jestli ho znáte, je to velice fascinující osobnost. Je to Kanaďan, je to profesor psychologie a lingvistiky, hlavně proto je mi blízký. Tuším, že New York Times, nebo kdo ho jmenoval mezi stovkou největších nebo nejvlivnějších myslitelů všech dob dokonce. A já ho mám hrozně rád proto, jednak, že je to centrista, že on není jako ani nalevo, ani napravo. Snaží se tak nějak najít střední cestu vždycky rozumnou. A jednak protože on je snad jediný z těch myslitelů, které já sleduju, který je optimista. Což nějaký přijde osvěžující. Když se podíváte na ostatní známé myslitele současnosti, to jsou všechno pesimisti až za hrob. Sam Harris, ten je naprosto přesvědčený o tom, že nás zničí umělá inteligence. Slavoj Žižek, to je vůbec apoštol pesimismu, ten má tu svoji hlášku, že pokud vidíte světlo na konci tunelu, tak je to pravděpodobně vlak, který se na vás řítí z protisměru. Jordan Peterson, ten vůbec, celá jeho retorika je o tom, že život je peklo a že jediný, co my musíme dělat, je snažit se to peklo nějak přežít. No a Steven Pinker je jediný, kdo to vidí pozitivně. On teďka nedávno, asi 2 roky zpátky, vydal knížku, která si myslím, že ještě není přeložena do češtiny. Jmenuje se to Enlightenment Now. Je něco jako volně přeloženo osvícenství dnes. A on tam, ono jsou to hlavně grafy, jo, a hlavně data tvrdá, takže to není úplně záživné to číst. Ale on tam vlastně má desítky grafů, na kterých dokládá, že jako svět se zkrátka vyvíjí dobře a že my se máme líp a líp a líp. Jo. A jsou tam jako celkem překvapivá čísla pro mě. Jo, já nevím, co můžu zmínit. Každoročně klesá počet vražd, klesá počet zločinů, klesá počet nepřirozených smrtí, jo, to znamená jako autonehod, a klesá šance, že někde uhoříte, že se utopíte. Vlastně ekonomiky skoro po celém světě jdou nahoru. Dokonce chudé země bohatnou rychleji než bohatnou bohaté země, kde se srovnávají rozdíly mezi třetím a prvním světem. Jo. Klesá délka, průměrná délka dožití po celém světě. Dětská úmrtnost v současné nejchudší Africe je stejná, jako byla v Evropě vyspělé v 50. letech. Takže v tomhle jsme se hrozně posunuli. Nevím, jo, on dokonce říká, že i životní prostředí se zlepšuje, což teda o tom mám dost velké pochybnosti, ale nevím, nejsem odborník. No ale, nebo já nevím, dokonce i vlastně, že totalitní režimy ustupují stále více demokraciím, že i to, že je trend. Ale jako jediné, v čem se zhoršuje stav naší společnosti, aspoň té západní, tak je naše mentální zdraví a náš pesimismus celkový a počet sebevražd. Jo, v Americe tuším, že 2 roky zpátky poprvé došlo k tomu, že víc lidí spáchalo sebevraždu, než zemřelo při autonehodě. Zároveň opět v západním světě teďka je to takzvaná opiová krize. No, spousta lidí umírá kvůli předávkováním drog a možná už jsem říkal, roste počet psychických chorob a tak dál. Čím tohle všechno je, ptá se Pinker, že všechno v našem životě se zlepšuje, my jsme přesto čím dál méně šťastní a máme čím dál víc psychických poruch a tak dál. No a on říká, že pravděpodobně to je paradoxně díky dalšímu růstu a to je nárůst naší informovanosti a vliv médií. No a jak se tohle projevuje? Jednak sociální sítě, kde samozřejmě na těch Facebookích a Instagramech a Twitterech se všichni snažíme prezentovat své životy co nejlíp, aby jsme co nejlíp vypadali v očích jiných lidí. Tak když otevřete ten Facebook, tak tam vidíte, jak všichni ti vaši krásní přátelé mají ty krásné životy sluníčkové. Začnete si připadat, že váš život stojí za nic. A zároveň média, zkrátka, ale už jsem taky zmiňoval, tradiční média, ať už jsou to noviny, nebo televize, nebo rádio, tak oni jsou teďka pod hrozným tlakem nových médií. Internetu především. A oni prostě bojují o přežití za každou cenu. A vy zkrátka potřebujete čím dál víc používat clickbait a paradoxně my jako lidi tíhneme, asi je to dané geneticky, ke špatným zprávám. Víc nás prostě zajímají špatné zprávy než dobré zprávy. A zároveň většina těch věcí, které třeba zmiňuje Pinker jako pokrok, vy z nich neuděláte televizní zprávu. Vy těžko můžete udělat reportáž dneska jsem ve městě, kde nedošlo k žádnému teroristickému útoku. Jo? Nebo dneska dalších 10 000 lidí se dostalo z hranice absolutní chudoby. Jo? Ale na druhou stranu vy prostě, abyste získali co nejvíc diváků, tak informujete o katastrofách. A tak lidi mají dojem, že žijí v nebezpečném světě, kde
vás cestuje do práce, prostě zabijí tři teroristi a spadne na vás letadlo. Přestože to tak nejspíš nebude, že? A nejspíš zemřete přirozenou smrtí, anebo... Nebo nevím, no. Takže to je jeden aspekt toho, co s námi dělají média, na co upozorňuje i Bradbury. No a druhý problém jsou teda ty hlučné minority. A teďka já vím, že hrozně, že jdu po ostří nože a že nejspíš řeknu něco, kvůli čemu to pak schytám v komentářích. Ale prostě ono je potřeba, já na to nemám čas, abych vysvětlil všechno, co chci říct, ale použiju i druhého současného významného myslitele, a to je Jordan Peterson, který v podstatě se dostal do problému, protože v Kanadě schválili nějaký ten zákon, jak se tomu říká, Bill C-16, který vlastně klasifikuje jako hate speech, jako nenávistnou řeč to, když někomu, kdo se neidentifikuje s pohlavím, ve kterém se narodil, nedávají tam střihy, a nechce, aby bylo vidět, že moudře volím slova, a vy ho nenazvete pomocí zájmena, které on preferuje, tak vlastně za to můžete dostat pokutu. A tam je problém s tím, že to nejde tak dále, že to nejde jenom tak, že pokud se, řekněme, biologický muž identifikuje jako žena, tak vy mu máte říkat ona. Tohle je, myslím, jako naprosto v pořádku a každý rozumný člověk souhlasí s tím, že pokud zkrátka někdo je transsexuál a narodil se jako muž, ale cítí se být ženou, tak je v pořádku s ním jednat jako se ženou a oslovovat ho jako žena. Jo? To každý člověk, který není úplný debil, tak samozřejmě s tímhle nemá žádný problém. Ale s čím už potom problém lidi mají, včetně právě Jordana Petersona, je ten, že zkrátka, jak teda teďka máme tu spoustu genderů, tak oni se začali vymýšlet vlastně specifická zájmena, pomocí kterých k ní máme odkazovat. Jako zí a zr a já nevím. A teďka prostě těch zájmen jaký 16 nebo kolik. No a Jordan Peterson prostě řekl, že to neudělá. Že je ochotný samozřejmě oslovovat kohokoliv, buď on nebo ona, ale že rozhodně nepřistoupí na to, aby mu jako menšina diktovala to, jak on má mluvit. No a tímhle se dostal do problému a on se vlastně proslavil kvůli televiznímu interview s novinářkou velice úspěšnou jménem Katy Newmanovou, kde došlo k takové, celé to interview by se mělo promítat jako odstrašující případ už v prváku na katedrách žurnalistiky, protože ona ten rozhovor naprosto nezvládla a každá druhá její věta byla, že začala, takže to, co říkáte, je, a pak totálně pokroutila jeho slova, ale v jednu chvíli ona mu řekla, že se ho zeptala, proč by jeho právo na svobodu projevu mělo přebít právo lidí na to nebýt uražený. Na což on ji odpověděl, že pokud chceme svobodně myslet a chceme se dobrat pravdy, tak holt musíme riskovat to, že někoho urazíme. Na což ona zareagovala legendárním zakoktáním a chvílí ticha, kdy to pak Peterson úplně zabil tím, že udělal ha, gacha. Což podle mě byla chyba od něj, protože místo, aby i zkusil nějak získat na svoji stranu, taky zesměšnil. Ale to je jedno. Ale přesně tohle jako Peterson má pravdu. My samozřejmě musíme být tolerantní k menšinám a dávat si pozor na to, aby jsme jim nespůsobili nějakou škodu. Jo. A prostě zůstanu už u těch transgender lidí. Jo. Samozřejmě to je, oni jsou naprosto katastrofické situaci, kdy mezi nimi je úplně strašidelné procento sebevražd, snad 16% nebo kolik. Jo, a čím to je dané? Samozřejmě prostě tím, že pokud vás nepřijímá společnost a nepřijímá vás vaše vlastní rodina kolikrát, tak se asi dostanete do situace, kdy si řeknete, že už na tomhle světě nemáte co dělat. Jo. Jenže jo, to je jedna věc. Jenže co způsobují ti aktivisti, kteří po nás chtějí, abychom se učili z paměti 16 různých zájmen, která máme používat, když mluvíme s transsexuály? Oni akorát způsobují to, že my máme dojem, že média spolu s těmi menšinami se nás snaží jakoby nějak manipulovat a nutit nás dělat něco, co je naprosto proti našemu zdravému rozumu. A přitom, já nevím, nechci mluvit samozřejmě za komunitu, jež nejsem součástí, ale mám dojem, že naprostá většina transgender lidí má úplně jiné starosti než to, jaké jako používáte zájmeno, když o nich mluvíte. Jo. Jenže zpátky k tomu druhému aspektu těch jako nebezpečných médií, ať už z Bradburyho světa nebo u nás,
Jak jsem to říkal, média potřebují senzace. A tak oni prostě vezmou, máme 50 pohlaví a 16 zájmen. A takhle to prezentují a lidi, kteří prostě jenom čtou noviny a nezabývají se do hloubky otázky sociální spravedlnosti a různých menšin, tak oni se z toho, z celé téhle komplikované a komplexní problematiky vezmou to, že OK, 54 pohlaví a 16 zájmen. Takže transgender lidi jsou kokoti a já je budu ignorovat a budu na ně zlý. Jo, a tímhle se ta situace jenom zhorší. Jo, a opět tady jsme zpátky u Bradburyho. K tomu jako hlas těch, ne minorit, ale hlas lidí, kteří se rozhodnou, že oni jsou ti jediní, kteří mají právo za ty minority mluvit. Jo, a hlavně to, že mají právo jako cenzurovat svobodu projevu někoho jiného. V kombinaci s tím, jak naše společnost se sama dobrovolně debilizuje, tohle všechno vidíme jak u Bradburyho, tak obávám se i v našem reálném světě. No. A nevím, opět, nejspíš to moc dramatizuju, nejspíš jsou tohle všechno jenom nějaké vlny krátkodobé a za nějaký čas se objeví nějaká nová Rowlingová a zase lidi se vrátí ke čtení klasické literatury a přestanou číst Brak a do televizí se dostane nějaký nový zajímavý koncept a lidi přestanou sledovat a nevím co, Kardashianovi nebo jak se to jmenuje. A tak no, takže samozřejmě dneska to nebylo zase tak úplně jenom o Bradburym, ale chtěl jsem nějak vztáhnout tradiční literaturu na náš reálný svět. A tak jsem si vzpomněl, že musím říct, že máte dát like a odběr a subscribe a pokud chcete, tak nás můžete sponzorovat na Patreonu. A teď mám průšvih, protože tohle video bylo pro někoho z Patreonu a já jsem zapomněl pro koho, takže teď to vypadá jako, že se o své Patreony vůbec nezajímám. No. A ještě budeme mít další průšvih, protože nevím, co budeme dělat příště. Takže máte to všechno na obrazovce. Omlouvám se za svoji dnešní nepřipravenost a že jsem asi zabíhal až do moc širokých detailů.